Zbytečný humbuk. Sušený vánoční oslavy. Takový nesmysl. Buďte si milí, pane. Uhojete, spěchám. Dobré jítro přeju, pane Scrooge. Dobré, co je na něm dobrého? Tady je zase přetopeno. Hádám, že už jste spálili všechno uhlí. Ale pane Scrooge, venku mrzne. A má být? Víte, že nesnáším zbytečné plýtvání. O co pak tu ještě utálíte? Nemáte snad dost práce? Čeká na vás nějaký gentleman. Nový zákazník hned po ránu, to se mi líbí. Počkat! Proč jste sem pověsil ten obraz? Dovoluji si připomenout, že je to dnes na den přesně rok, co nás opustil chudák pan Marley. Cože? Aha. Ani jsem si nevzpomněl. Ostatně, nač se zabývat minulostí? Koukejte raději uvést našeho nového zákazníka. Prosím, pane, jste očekáván? Děkuji vám, že jste mě přijal. Dovolte, s kým mám tu čest? Pan Scrooge nebo pan Marley? Marley... Děláte si ze mě dobrý den? Račte prominout, ale na vývěsním štítě stojí Marley a Scrooge, pisárna. Jenomže Marley je právě rok na pravě boží. Ale to je mi opravdu líto. Zrovna o Vánocích takové smutné výročí. O Vánocích jako jindy. Co si budete přát? O, promiňte. Mé jméno je Doyle. Jsem čestným předsedou městského dobročinného spolku. Aha. Vybíráme teď před svátky na vánoční nadílku pro naše nejchudší spoluobčany. Aha. Přišel jsem vás požádat o malý příspěvek. Na vánoční nadílku, říkáte? Ano. Jakou sumu mohu k vašemu jménu připojit, prosím? Žádnou. Prosím? Rozumím. Přejete si, abychom vaše jméno nezveřejňovali, že? Ušlechtilé. Přeju si, abyste mne neotravovali. Copak nemáme dost chudobinců, siročinců a nemocnic? Tam je o takové darmožrouty postaráno. A já, pane, já to platím ze svých daní. Ale všichni jistě nemají možnost využít služby zmíněných ústavů. Mnozí trpí skutečně velkou bídou a ta dokáže člověka zahnat až k zoufalým činům. Potom tu jsou ještě věznice. Pane Scrooge, jistě nemáte tak okoralé srdce, abyste odepřel pomoc bližnímu právě o Vánocích. Což pak nechápete jejich poselství? Vždyť byste pouhými několika šilinky mohl třeba i zachránit život jednomu z těch ubožáků trpících hladem, zimou a nemocemi. Poselství Vánoc? Nesmysl! A co na tom záleží, řekněte mi, vy pilíři dobročinnosti, co záleží na tom, kdy takový nuzák umře? Má-li umřít, ať umře hned! Sníží tím počet přebytečného lidstva. Ven! Dovolte, já nechápu. Řekl jsem ven! Víckrát vás tu nechci vidět! Buď zdrav, strýčku, neruším. Tenhle pan Dobroděj je právě na odchodu, že? Ano, jistě, pane. A ty? Tak s čím pak si přišel tentokrát? Rád bych tě pozval na oslavu Vánoc. Leďme, pan synovec si může dovolit rozdávat pozvání. Ale strýčku... Chceš mi snad říct, že ti ty tvoje mazanice vynášejí o Vánocích víc než jindy? Vyprošuji si, tak, aby... Tak, pan umělec si vyprošuje... Kdybys mě poslechl a našel si pořádné zaměstnání, nemusel bys si nic vyprošovat. Jenomže ty se spoléháš na to, že po mně budeš brzo dědit. Jsi nespravedlivý. Přece nechceš zůstat sám celé svátky. Mary by tě tak ráda poznala. Nedokážeš uživit ani sebe a pověsíš si na krk ženskou. Že chce vidět ona mne, ještě neznamená, že já chci vidět ji. Slav si s pánem Bohem Vánoce, jak chceš, a já si je taky oslavím po svém. Ale vždyť ty je vůbec neslavíš. To je moje věc. A tobě, ať jsou ty tvé Vánoce k užitku.
S Bohem, strýčku, přemlouvat tě nebudu. Kdyby jsi to přece jen rozmyslel, rádi tě uvidíme. Krečíte? Fred odchází. Váš svrchník, pane. Hezké svátky, Krečíte. Nápodobně, mladý pane. Dnes se jistě těšíte domů. To víte, s dětmi je o Vánocích veselo. Taky jeden takový hlupák. Z 15 šilinků týdně živí 3 usmrkance. A ten mi bude říkat něco o veselých Vánocích. Promiňte, prosím, pane, že ruším. Co je zác? Zítra máme boží hod, pane Scrooge, tak jsem vás chtěl za všechny písaře poprosit. To jsem si mohl myslet, zase chcete volno. Práci máme hotovou, tak kdyby se vám to hodilo. Samozřejmě, že se mi to nehodí. Ovšem, vy už s tím počítáte, co? Nejradši byste mě ožebračili. Zase volno. Ale pane, naposledy to bylo o minulých Vánocích. No, ještě, že jsou ty bláznivé svátky jen jednou v roce. Ať už vás mám z očí. Očekávám, že se mi v novém roce odvděčíte zvýšenou pílí. Mnohokrát děkujeme, pane. A hezké Vánoce. Vánoce. Samé starosti a rozčilování. Ani chvilku klidu člověk nemá. Radši zamknu, než sem vtrhne další otrep a vymáhat almužnu. To byl den. Taková tma najednou. Já jsem snad usnul za stolem. Skručím. Kdo jste? Jak jste se sem dostal? Spíš se zeptej, kým jsem byl. Jsi to ty? Marley? Ovšem, že jsem to já. Chceš snad předstírat, že mě nepoznáváš? Ne, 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 nemůžeš to být, ty jsi přece mrtvý. Kde ses tu pro Boha vzal? Od chvíle, kdy jsem byl přijat do říše duchů, jsem tě nepřestal sledovat. Netušil jsem. Jen se mi nesnaž namlouvat, jak jsem ti chyběl. Nebýt Krečita, ani bys si nespomněl, že je to dnes rok, co jsem vydechl naposled. Neobjevil ses tu snad proto, abys mi vyčítal, nebo abys mě strašil. Zjevil jsem se ti, abych tě varoval. Každému z nás je nemilosrdně sčítán počet zásluh i provinění. Podívej se na mne. Vláčím teď za sebou řetěz vin, který jsem si ukoval za života svými skutky. Ještě před rokem jsme ho měli stejný, ale za tu dobu ten tvůj pořádně stěžkl. Řetěz vin, ty za co? Vždyť jsi býval tak svědomitý obchodní jednatel. Svědomitý a zbytečný. Sobec zahleděný jen do sebe a do svých obchodů. Kolikrát já jsem zřešil jen svojí pýchou a bezohledností. Vzpamatuj se, dokud je čas. Nevzchopíš-li se, budeš za trest celou věčnost bloudit po onom světě a tvůj řetěz tě bude tížit k nesnesení. V této roční době budeš trpět nejvíc. Mně můžeš věřit. Stále přestávám litovat, že jsem mezi potřebnými chodíval s očima sklopenýma k zemi. Čeká tě nekonečné utrpení. Ach, pane bože, a útěchu pro mě nemáš žádnou. Útěchu? Ne, naději. Vždycky jsem věděl, že jsi opravdový přítel. Postupně se ti zjeví 3 duchové. A bez nich by to nešlo. Pamatuj si, že pro tebe znamenají poslední příležitost k nápravě. Ale co mám napravovat? Poslední, Scrooge. Marley, kam ses mi schoval? Marley, že by se mi všechno jen zdálo? Marley, teď mi je tak vidět v písaři, jak lezu pod stůl a hledám rok mrtvého Marleyho. Pomyslí si, že jsem se zbláznil. Je.
To se ale venku spustila chumelenice. Musím se přesvědčit, jestli jsou okenice pořádně zavřené. Proboha! Rej duchu! Ne! Jasu! Hrůza! A uprostřed Marli! To jsem se vyděsil. Větrný vír prohání čerstvý sníh a já v tom vidím, kdo ví co. Asi už blouzním z horečky. Nejvyšší čas zamknout kancelář a jít se domů vyspat. Deset, jedenáct, dvanáct, hodina duchu a duch nikde. Byl to jen sen, jak jsem tomu mohl uvěřit. Moc hloupý sen, ještě teď mi z něj běhá mráz po zádech. Jenom hloupý sen? Doopravdy? Co tu chcete, starý pane? Kde jste se tu vzal? Jste snad ten duch, který mi byl ohlášen? Ano, jsem duch minulých Vánoc, tvých minulých Vánoc. A smím se zeptat, proč ses mi zjevil? Pro tvé dobro. To je od tebe jistě laskavé, ale přeci jen bych dal přednost spánku. Neporozuměl jsi mi, jde o tvou nápravu. Pořád ti nerozumím. Vstaň a pojď se mnou. Oknem? Vždyť je ve druhém patře. Zabil bych se. Přistup blíž. Teď mne nech, ať se tě dotknu. Zde, u srdce. Ztratíš svou pozemskou hmotnost a staneš se neviditelným. Poletíme spolu do minulosti. Ne. Nemáš se čeho bát. Zatím ještě ne. Můžeš otevřít oči. Ta krajina, jako bych to už někdy byl. Slyšíš? Zvonky! Takhle zněly krajem vždycky o Vánocích. Poznáváš ten kraj? Pane Bože, vždyť tady jsem přece vyrůstal. Je zvláštní, že jsi tolik let ani nevzpomněl. Co mi jen připomíná, to smutné stavení vypadá jako věznice. Ale vždyť to je škola. Tedy se pamatuješ? Jak pak by ne, prožil jsem tu celé dva roky. Podíváme se dovnitř. Ve třídě sedí samotný chlapec. Jsou vánoční prázdniny, ostatní odjeli domů. Aha, proto je tak smutný. Zůstal sám. Je mi tak teskno, jako by se to stalo mně samotnému. Ano? Pojď blíž. Neboj se, neuvidí nás. Ani neuslyší. Ale to jsem přece já. Ach bože, tenkrát se otec rozhodl mne přísně potrestat. Poslal mne do školy daleko od domova. Na Vánoce jsem nesměl domů. Bylo mi tak smutno. Ale nepláčeš. Máš oči jen pro tu kupu knih. To je Aladin. A tady vidíš Robinson, moji nejvěrnější přátelé. Trávil jsem tenkrát všechny volné chvíle v jejich pohádkovém světě. Každý večer jsem s nimi prožíval nová dobrodružství. Nemít je opravdu nevím, jak bych to trápení přestal.
Co pak to vidím? To jenom sněhová vločka mi roztála pod okem. A já se už bál, že snad slza dojetí. Všechno je najednou tak živé, jako by to bylo včera. A přesto vidíš jenom stíny toho, co se stalo. Pohleď. Ke škole přijeli saně. Vystoupila dívka, teď běží dovnitř. Dobrý den, mladý muži. Sestřičko. Překvapení, viď? A to ještě nevíš, že u ředitele školy sedí Chůva a ředitel čte dopis od tatínka. Jsem tak rád, že jsi přijela. A před školou na nás čekají saně a těmi spolu ještě dnes odjedeme domů. Domů? Já smím na Vánoce domů. Uprosila jsem tatínka. Celé Vánoce doma. To ještě není všechno. Po svátcích se sem už nemusíš vracet. Sestřičko. Neslyší tě. Dávno už zemřela. Ale vždyť tu teď byla tady. Dva kroky ode mne. Říkal jsem ti, že vidíš jen stíny minulosti. Moje sestřička. Kam přišla, přinášela sebou radost celý život. Bohužel nebyl příliš dlouhý. Máš pravdu, zemřela mladá. Ale tenkrát už byl na světě její syn. Tvůj synovec Fred. Darmo šlap. Mazal. Je to veselý a nadaný mladík. Ušlechtilé srdce zdědil po matce. Ušlechtilé srdce? On? Ale tebe asi nepřesvědčím. Podíváme se raději o několik let dál. Moji milí, věnujte mi chvilku pozornost. Chtěl bych vám všem ze srdce poděkovat za dobrou a poctivou práci. A nyní pozvedněme svoje číše a připijme si na šťastné Vánoce. Ten muž, není to mistr Fezvik? Poznáváš ho? Přece nezapomenu, u koho jsem se vyučil. Jestli pak si za ním někdy zašel? Co pak byl čas? Musel jsem... Vydělávat peníze, já vím. Ale podívej se. Je, to je krasavice. A má nějaký spor s tím mládencem. Je mi povědomí, odkud ho jen znám. Nevíš? Vždyť to jsem zase já. Jen o několik let starší. Proč se ti nelíbí, že pan Fezvik uspořádal oslavu Vánoc? Taková zbytečnost. Nemám rád faleš a přetvářku. Víš, co tím sleduje? Za malý peníz si získá vděčnost těch lidiček. Jenom za to, že se celou noc budou opíjet a trdlovat na jeho účet. Není důležité, kolik ho oslava stála, ale kolik radosti lidem přinese. Podívej, jak mají rozářené tváře. No. Alespoň na chvilku se jim podařilo zapomenout na všechny starosti a trápení. Nechápeš, že si dnešním večírkem předplatil oddanost těch hlupáků na celý příští rok? To byl jeho jediný cíl. Tvůj pan Fezvik je mazaný prospěchář. Křivdíš mu? Proč pláčeš? Tolik tě mrzí, co jsem řekl o Fezvigovi? Je mi líto, že se tolik změnil. Nemáš pravdu. Nezměnil jsem se. Měníš se každým dnem. Vzdalujeme se jeden druhému od chvíle, kdy se znovu zamiloval. Nemáš důvod ke smutku. Nemiluji žádné jiné děvče. Děvče, jistě ne. Už dlouho jsou jedinou tvojí láskou peníze. Sbohem, Ebe. Jane. Odešla navždycky. Víckrát si ji nespatřil? Ale ano. Jenomže už se mnou nechtěla mluvit. Potom se vdala. Proč ty ses neoženil? Co pak si ji neviděl? Takovou jsem už nepotkal. Marné vzpomínání, vraťme se domů. Já tě trápím, ale... Neřekl jsem, že mne trápíš. Ale myslel jsi to. Jak můžeš vědět, na co myslím? Vím o každičkém záchvěvu tvé hříšné duše. Špatně tě vidím, začínáš se mi ztrácet. Můj čas nadešel. No, snad mě nechceš nechat tady. Rozhlédni se kolem sebe. To je... Moje postel, má ložnice. Musíme se rozloučit. Uvědom si, že i tvůj čas se brzy naplní. Duchu,
duchu. Zmizel. Zaplať Bůh. Co to říká, že se můj čas... A nakonec na tom asi nesejde. Hlavně, že je pryč. Jsem tak unavený. Konečně se vyspím. Spal jsem půl dne a hlava mi třeští, jako bych oko nezamhouřil. To bude tím nachlazením. Roztáhnu závěsy a venku je tma, že bych prospal celý den a ještě kus noci. Zase půlnoc. To ale znamená, že... Co to je? Pane Bože, sluj při mě. Nejsem doma. Jděte pryč. Pane Scrooge, otevřte mi, prosím vás. No, kdo je? Jsem váš domovník, co pak mě nepoznáváte? Co se děje, chlape? Musíte mě budit uprostřed noci? Moc se omlouvám, pane, nedovolil bych si vás obtěžovat, ale moje žena rodí, potřebuje doktora, má velké bolesti, bojím se jí nechat samotnou, tak jsem vás chtěl požádat, jestli byste... Jak se... Považujete? Myslíte si, že jsem nějaký milosrdný samaritán? Já jsem nemocný člověk a o mne se nepostará nikdo. Jděte! To by jeden nevěřil. Co to? Asi obyčejný průvan. Nebudu se přece bát ve vlastním bytě. Scrooge! Vy jste... Ty jsi... Duch? Správně. Jsem duch přítomných Vánoc. Ten včerejší, to nebyl sen? Jak se to na mě díváš? Až mi přechází mráz po zádech. A proč nic neříkáš? Podívej, já jsem potěšen, že se mi dostalo cti se s tebou seznámit, ale myslím, že tě už nebudu zdržovat, není mi dobře a chci se vrátit do postele. Pojď. Děkuji, nechci, já dnes nikam neletím, nepřemlouvej mě, nemám na takové kratochvíle nálad. Nezvu tě na výlet. Přišel jsem, abych tě sebou odvedl do říše stínů. Navždy. To přece nemůže. Vyčítej sám sobě, že jsi svoji šanci promarnil. Máš pravdu, samozřejmě. Tvůj předchůdce mě varoval, ale pochop, nevěděl jsem, že to mám brát vážně. Když domovník přišel, byl jsem ospalý a vystrašený. Víckrát už se to nebude opakovat. Jen mi dej ještě příležitost. Polepším se, přísahám. Dobrá, podnikneme tedy další výlet. A je to opravdu nutné. Mám už jeden takový za sebou. Veselý zrovna nebyl. Snad najednou netoužíš po veselých Vánocích. Není to krása? Ten mumraj, mráz a sníh. Kam se podíváš, vánoční výzdoba, tržiště rozzářené jmelím a pomeranče. A ulice plné nuzáků, kteří si je nemůžou koupit. Nechápu, jak mohou být tak veselí. Mají radost, že jsou zase Vánoce. Nesmysl. Radši mi prozrať, kde to jsme. Taková barabizna. Dům patří tvému písaři Cratchitovi. Pojď. Nahlédneme oknem dovnitř. Bobe, Lízo, tatínek přišel. Tati! Ty míčku, Bobe. Měl jsi těžký den. Jako obvykle, vždyť víš. A Líza už je taky doma. To mám radost, holčičko. Pustili nás dnes o něco dřív. Včera jsme šili dlouho do noci. Děláš mi starosti, holčičko. Nejsi dost silná na tak vyčerpávající práci. Ale maminko, nic to není. S děvčaty v dílně si užijeme spoustu legrace. A já jsem ráda, že mohu domů přinést alespoň pár šilinků. Mluvil jsem s panem Stevensonem. Slíbil mi, že mě od nového roku vezme k sobě do obchodu. Myslíš si, že už bych mu mohl pomáhat? To nedovolím, Bobe.
Jsi ještě malý, nemůžeš chodit každý den do práce. Jsem už dost velký na to, abych mohl pomáhat. Potřebujeme teď spoustu peněz, aby se mohl Tymíček léčit. Doufal jsem, že mi pan Scrooge v novém roce něco málo přidá, ale zase mou žádost odmítl. Pojďte, děti. Pomůžete mi nosit na stůl. To je vůně. Maminko, už se na tu hostinu těším. Jaká pak hostina? Jenom pečeně s jablečnou omáčkou, vánoční puding a po večeři si dáme sklenici punče. Ale všechno od té nejlepší kuchařky, jakou znám. Nevyměnila bych ani nejnádhernější hostinu za jediný večer u nás doma. Tatínku, budeš nám po večeři vyprávět? To víš, ty Míčku, třeba celý večer. A jak jste se měli celý den? Byli jsme s maminkou v kostele. Viděli jsme jesličky. A maminka nám vyprávěla, jak Ježíš uzdravoval nemocné. Rozhodl jsem se, že se k němu budu každý večer modlit. Snad mě vyslyší a pomůže i mně. Neumíš si představit, jak bych si přál, abys byl zdravý, Tymíčku. Já věřím, že se brzy uzdravím a zase budu běhat a hrát si s ostatními dětmi. Dej Bůh, chlapče. A teď už se pustme do jídla. Ještě před večeří pozvedněme poháry a připijme všem našim blízkým. Taky panu Stevensonovi. A panu Scroogeovi. Cože? Tomu lakomci, tomu bezohlednému vydřiduchovi? Měl by se stydět vždycky, když ti tu almužnu za tvou práci vyplácí. Kdyby měl jen kousek citu v těle. Máme dost peněz na Timovo léčení a Líza s Bobem by místo do práce chodili do školy. Má drahá, ne před dětmi. Tak tedy na zdraví všem lidem dobré vůle. Duchu, ten Tymíček vypadá tak nedoživě. Víš, že neumře. Mohu se podívat do budoucnosti. A co vidíš? Jeho místo před krbem je prázdné. Ale to je hrozné. Krečíte, tohle jsem nevěděl. On mne neslyší. Tak rád bych mu teď ty peníze dal. Ano? Nemůžeme přece toho malého nechat umřít. Co na tom záleží, kdy takový nuzák zemře, když má umřít, ať radši umře hned. Sníží se tím počet přebytečného lidstva, nebo ne? Vysmíváš se mi. Kdo jsi, že jsi osoboval právo rozhodovat o hodnotě lidského života? Jeden takový chudák je 10x cennější než 100 takových jako si ty. Ale není přece moje vina, že je tolik bídy na světě. Zamysli se nad svými slovy dřív, než bude pozdě. A kde jsme teď? Nepoznáváš dům svého synovce? Jsem moc rád, že jsme se dnes večer všichni sešli. Jediný, kdo mezi námi schází, je můj strýček Scrooge. Nedělám si ale velké naděje, že se ještě objeví. Takže se pustíme do všech těch báječných lahůdek, které pro nás Mary připravila. Je to pravda, Frede, že tvůj strýc nemá jediného přítele? No, strýček Scrooge je starý morous, ale já si nemyslím, že by byl doopravdy zlý. Pamatuji si, jak ho milovala moje maminka. A to byla ta nejlaskavější bytost, jakou jsem kdy poznal. Stále se ho zastáváš, ale já jsem slyšel, že jakživ nikomu s ničím nepomohl. Za to, když měl možnost někde uškodit, jedinou příležitost nevynechal. A víš, že mi jeho líto? Na svou špatnou náladu doplácí nejvíc sám. Má prý spoustu peněz, budete po něm dědit? Co já vím, o jeho peníze nestojíme, viď, Mary? To se ví. Člověku přinesou užitek jen peníze, které si sám poctivě viděla. Větší radost by nám udělalo, kdyby se k nám Fredův strýc přestal chovat jako k cizím lidem. Představte si, že nám nepřišel ani na svatbu. Uvidíš, že k nám jednou cestu najde. Jsi ty ale snílek, Frede. Hleďme. A já si vždycky myslel, že mu záleží jen na dědictví. Poletíme dál? Jenom jestli se mu dá věřit. Ptám se tě, jestli poletíme dál. Dám vám hádanku. Počkej. Co pak? Lituješ, že si pozvání nepřijal? Je to živočich? Vcelku nepříjemný, někdy bručí, jindy vrčí, občas taky mluví a na zemínku se nevodí. Tygr! Kde pak? Ve zvěřinci ho nenajdeš, ani v kleci ne. Co to jen může být? Už to mám! Je to tvůj strýc Scrooge! Tak, pobavili jsme se na jeho účet, tak mu připijme na zdraví. Myslím, že teď už nebudeš proti tomu, abychom se vzdálili. Tady se zastavíme.
Proč? Poslouchej, co si povídají ti dva u stolu. To je ten člověk, co za mnou ráno přišel do kanceláře. Poznáváš jeho ženu? Jak bych mohl, neznám ji. I jeho jsem dnes viděl poprvé. Prohlédni si ji pozorně. Vždyť to je... Jane. To mne nepřekvapuje, můj milý. Kdybych věděla, za kým se chystáš, hned bych ti řekla, aby jsi ušetřil cestu. Nevěděl jsem, že pana Scrooge znáš. Znávala jsem jej. Kdysi. Byl to moc milý chlapec. Pak ale propadl kouzlu peněz a zatvrdilo se mu srdce. Mnoho let jsem ho neviděla. Často o něm zaslechnu, nikdy nic dobrého. Zadarmo nikomu nedá ani peny a v lídností šetří jako penězi. Stal se z něj bezohledný sobec. Nesuď ho tak přísně, nakonec mi ho bylo líto. Představ si, na večer jsem se vracel okolo jeho kanceláře a zahlédl jsem, jak seděl za psacím stolem, hlavu v dlaních. Vypadal tak opuštěně, tak sám. Tak sám, sám. No, můj čas se nachýlil. Neopouštěj mne ještě, jak se odtud dostanu domů. Nevšiml jsi, že jsme se už dávno vrátili. Opravdu, zaplať Bůh, jsem doma. Nezapomeň, co jsi slíbil. Scrooge, nezapomeň. A zase půlnoc? Ne, ještě neodbyla. Snad už dnes budu mít klid. Nebo ne? Jak to říkal Marley, čekej návštěvu. Po třikrát za tebou přijdou. Třeba to vůbec není pravda. Otočím se pěkně na druhý bok a zkusím znova usnout. Pak mám usnout. No, je to vůbec možné? Ale ozývá se to přímo pod mým oknem. Pane Bože, jdou si pro mne, určitě si pro mne jde celý houf duchů. Co teď? Co mám dělat? Někam se schovám? Všude mne najdou, tak co si jen počít? Proč tu ještě nejsou? Chtějí mě ještě víc vyděsit. Se podívám z okna. Co se tu k sakru děje? Díky, pane, vylekal jste je. Koho? Ty lotry, co mě přepadly. Chtěli mi sebrat peníze i koně. Když jsem se bránil, pustili se do mě. A kde se tu berete takhle pozdě v noci, člověče? Jsem troškář, pane. Když si mne někdo objedná, musím jet. Teď jsem ale přišel o všechny peníze a bydlím až na druhém konci města. Kůň už je celý schvácený. Snažně vás prosím, byl byste tak laskav a půjčil mi pár šilinků na nocleh. Na ulici bych v téhle zimě asi zmrznul. Peníze. No, konec konců, jestli jde jen o pár šilinků. Vrátím vám je, věřte mi. Kam jsem jen založil to bolku? Ono se řekne, pár šilinků, dobrá, jenomže... Já tu mám jen samé librové bankovky. A libra je velký peníz. Hodím mu ji a víckrát ho neuvidím. Známe takové ptáčky. Lituji, mladíku, ale nemám zrovna žádné drobné. Zkuste to někde jinde. Nemůžu přece půjčit celou libru někomu, koho vůbec neznám. Taková lapálie. A já už jsem se vylekal, že tu řádí duchové. Scrooge? Proboha. Takhle plníš svůj slib. Duch budoucích Vánoc. Proč se na mne tak díváš? Jde z tebe hrůza. Já jsem mu doopravdy chtěl půjčit. Vážně. Musel si to vidět. Nebyla to má vina. Věř mi. Prázdné řeči, plané sliby. Čeká tě poslední návštěva říše stínů. Ne, nikam s tebou neletím. Už jsem toho viděl dost.
Proč bych se nemohl jednou v klidu vyspat? Jen proto, abyste mi ukázali, kolik je všude kolem bídy? Jaký to má smysl? Copak já sám s tím něco zmůžu? Ty jsi konečně všimnul, co se kolem tebe děje? Nebo mi chceš zase dokazovat, že jsem se vždycky nezachoval, řekněme, příkladně? S tím se ale teď už nedá nic dělat. Proto snad nemusím probdít všechny noci, které mi do konce života zbývají. Bláhový člověče, marně se bráníš. Není ve tvé moci neposlechnout. Dnes máme před sebou dalekou cestu. Poletíme do budoucnosti. Slyšel jste? Ten starý škrtil. Už to má za sebou. Musel tady nechat pěkný měničko. Komu pak ho asi odkázal? Jak jsem ho znal, nejradši by si všechno vzal sebou do hrobu. Čeká nás to všechny, ale pro takovýho nikdo plakat nebude. To je hrůza takhle mluvit o mrtvém. A kdo to tu vlastně zemřel? Brzy poznáš sám. Teď nahlédneme do protějšího okna. Ženská, myslíte, že si odtud odstěhujete všechno zařízení jenom proto, že jste tu posluhovala? Styďte se, ženská, vždyť na té posteli ještě leží neboštík. Vy mě budete něco povídat, vy mě? Ha! Už vás vidím, jak se zítra nakrucujete před mladým. Spolehněte se, pane Frede, upřímnou soustrast, pane Frede. Na všechno dám pozor, klíče nedám z ruky. Nadarmo nedělám domovníka tolik let. Boleť byste je z ruky dával, když se tu chystáte rabovat sám. Vy tak máte co mluvit o rabování. Já si nemám co vyčítat. Odsloužila jsem si tu svý. A že to byla nějaká dřina, bez jedinýho slovíčka uznání. Koukal jenom, jak mi strhnout z těch pár šilásků, co mi platil. Kolikrát jsem si už říkal, aby ho čas vzal. Koukám, že jste se tu za tu chvíli stačila pořádně napakovat. Vy se o sebe dokážete postarat. Však on se neboštík taky, jak živ nestaral o jinýho, než o sebe. To je ale hyena. Nikdy bych si nebyl pomyslel, že moje posluhovačka dokáže být tak bezcitná. Kdo pak asi byl, ten chudák? Stále netušíš? Když jsem se tak rozhlížel, jako bych už v tom bytě někdy byl, ale poznej ho, když ho ta symetrika tak vyrabovala. Přechází mi mráz po zádech, jako by se to nějak týkalo i mne. Asi to bude tím, že ta ženská posluhuje i u mne. A co myslíš, duchu? Počkej, teď máme před sebou další návštěvu. To je zase Fredův dům. Nezvykle tichý. Co pak se tu asi stalo? Zemřel tak náhle. Říkejte si, co chcete, je mi ho líto. Strýček měl smutný život. Pořád byl tak sám. Také si za to sám mohl. A přitom stačilo tak málo. U nás by se určitě rozveselil. Škoda, že o naši společnost nestál. Pořád si vyčítám, že jsem ho nikdy nepřesvědčil o tom, že jsem ho měl rád. Po kom truchlí? Fred přece nemá jiného strýce než mne. Jenomže po mně by smutek nedrželi, po mně budou dědit. Takže mu je smrt jim udělá radost. Zřejmě zemřel některý z příbuzných jeho ženy. Je, už jsme zase jinde. Proletěli jsme už pořádný kus světa. A ať jsme se ocitli kdekoliv, všude jsem zahlédl ty děti. Myslíš toho chlapce se dvěma holčičkami? Myslím ty hubené, zimou promodralé a zjevně nemocné děti. Co pak není nikdo, kdo by je vyléčil a dal jim najíst? Proč se o ně nikdo nepostará? Kdo by jim pomáhal? Což pak pro ně nejsou zřízeny nemocnice, chudobince a vězení? Ale já to tak nemyslel. Jsou to bída, hlad a bolest. Proto se s nimi můžeš setkat všude. Pamatuješ si je z minulosti, znáš je z přítomnosti a budeš se s nimi setkávat v budoucnosti. Uvědom si, že i na tobě záleží, jak často. Myslím, že ti začínám rozumět. Chtěl bych... Teď poslouchej.
jsme u Krečitu. Nepláč. Ty Míčkovi už nepomůžeme. Můj zlatý chlapeček byl tak trpělivý. Kdybychom měli víc peněz, mohl se uzdravit. Kdo ví, dnes už na tom nic nezmění. Snad to tak Bůh chtěl. Bůh je milosrdný. Snad odpustí i tomu, kdo nám odmítl pomoc. Koho by napadlo, že ze světa odejde ve stejný den jako náš maličký? Pomodleme se i za něj. Smutné. Za jakého ukrutníka se to modlí? Ty nevíš? Opravdu ne? To je mrzuté. Mám je na dosah a zeptat se jich nemůžu. Je mi zima. Odnes mě domů, duchu. Opravdu je to zima, co tě trápí? Mám úplnou zimnici. Je mi tak úzko. Chci domů, chci. Prosím, odnes mě domů. Drž se mě teď pevně. Kde to jsme? Tady přece nebydlím. Nyní je tvůj příbytek zde. Maličká stavení těch světelek kolem. Proboha, vždyť to jsou hroby. Jsme na hřbitově. Co to má znamenat? Přečti tento nápis. Zde v pánu odpočívá ctihodný pan Ebenezer Scrooge. Ebenezer Scrooge, duchu, ten mrtvý, co se za něj modlili u Krečitu, co ho oplakával Fred, ten mrtvý, co jej pomlouvali na ulici, to jsem byl já. Proto mi bylo tak úzko. Duchu, pověz, znamená to, že už o příštích Vánocích nebudu naživu? Sám jsi odpověděl. A kdy mám umřít? Za rok nebo snad hned zítra? Mám odejít na věčnost a táhnout za sebou stejný řetěz vín jako Marley? Těžší, mnohem těžší. Věčné zatracení? Měl jsi možnost volby a zvolil jsi. Nedostanu už další příležitost, už nemám žádnou šanci. Dostal jsi jich víc, než je obvykle. Smiluj se nade mnou. Kdybys věděl, jak rád bych vrátil čas a napravil každou křivdu, kterou jsem kdy spáchal. Chápu, proč jsi mne navštívil právě v čase Vánoc. Dnes už vím, že jejich poselstvím je přinášet naději a rozdávat lásku, ale dlouho jsem byl zaslepený hloupostí a pýchou. Jak tě mám přesvědčit, že to teď se svým polepšením myslím opravdu vážně? Pro všechno na světě tě prosím, dej mi ještě šanci. Poslední. Proč mlčíš? Řekni, dostanu ji. Neznám odpověď na tvou otázku. Mým úkolem bylo tě varovat. Vše, co jsme ti ukázali, byly jenom stíny tvého života, jeho minulosti i přítomnosti. Také na tobě záleží, zda se stíny budoucnosti stanou skutečností. Polepším se opravdu. Snad se nad tebou pán života slituje. Zaručit ti to ale nemohu. Udělám vše, co bude v mých silách. Žádný ze svých činů neutajíš. Víckrát mne neuvidíš, ale budu s tebou i nadále. I nadále se mnou? Marley, to jsi ty. To jsi byl pořád ty, viď? I včera, i předtím. Marley, Marley, kam se zase poděl? To byl sen. Nebo nebyl? Že jsem se ale spotil. Přirozeně jsem nemocný, mám teplotu. Pane bože, hodiny nejdou. Zastavili se na 12. A já je teď slyšel odbíjet. Už je to tak. Nebyl to sen. Promiňte, pane Scrooge, bylo otevřeno. Pojďte dál. Stejně jsem s vámi chtěl mluvit. Jdu se vám omluvit, že jsem vás v noci probudil.
ne, já se omlouvám vám. Měl jsem horečku. Myslel jsem si, že se mi jen něco zdálo. Vaše žena je v pořádku? V pořádku, pane, v pořádku. Máme syna. Syna? Tak to je pěkné, že? Gratuluji. Počkejte, ještě se vás chci zeptat. Co je dnes za den? Boží hod, pane. Teprve Boží hod? To ale znamená, že všichni tři tu byli během jediné noci. Nerozumím, pane, v noci byl dům zamčený. Kromě doktora jsem dovnitř nikoho nevpouštěl. Ovšem. Boží hod. Ale to je výborné. Ještě stihnu sváteční oběd u Freda. Vy chcete jet ke svému synovci? No samozřejmě, jsou přece Vánoce. O Vánocích má rodina držet pohromadě. Zavolejte mi trošku. Prosím. A cestou se zastavte naproti u řezníka. Kupte největšího krocana, jakého bude mít. A nechte ho poslat k Rečitovi. Vašemu písaři? Tady máte a pospěšte si. Kam to bude, pane? Na nábřeží. Můj synovec bydlí přímo naproti přístavu. A koukejte spěchat. Chtěl jsem říct, jeďte, prosím vás, jeďte rychleji. Jak si přejete, pane? Teď vás poznávám. Jak, prosím? Vy jste ten mládenec, kterého přepadli v noci před mým domem. A vy jste zahnal lupiče? Ne. Vděčím vám možná za záchranu života. Ani o tom nemluvte. Moc mě mrzí, víte, no ty peníze. Bylo to ode mne nepěkné, že? Všechno dobře dopadlo. A jak? Vyděsil jste ty lumpy tak, že si ani nevšimli, že peníze při útěku postráceli. Aha. Našel jsem je hned za rohem. Ano. Ano. Za chvíli budeme na místě. To je dobře. To je dobře. Víte, letos si chci Vánoce pořádně užít. V novém roce mě čeká spousta práce. Musím nakoupit uhlí do kanceláře, aby písaře netrápila zima, zvednout jim plat, potom zařídit léčení Krečitova synka. Dověděl jsem se o jeho nemoci dnes v noci. Totiž chci říct, docela nedávno. Ach, Marli, já vím, že si svou poslední příležitost musím zasloužit. Bude to asi pěkná fuška, ale věř mi, já se doopravdy změním. Prosím, pane, nerozuměl jsem vám. To nic. Jenom jsem si odkašlal. Počkejte, objeďte náměstí. Vždyť to je dům, kde bydlí Jane s Doylem. Z téhle strany jsme sem přiletěli. Chtěl jsem říct, zastavte u toho vysokého domu. Rád bych pozdravil své přátele. Chci jim darovat pár liber, víte? Chystají na dílku pro chudé. Kdyby měl každý srdce jenom z poloviny tak laskavé jako vy, ale nebylo by na světě tolik utrpení. Nemudrujte a radujte se, člověče. Jsou přece Vánoce, ne? Každý má být šťastný a veselý. Ne jako tam ten škarohlíd na nároží, vidíte ho? Jak se mračí, jako by nevěděl, že jsou tu nejkrásnější svátky v roce. Veselé Vánoce, člověče! Veselé Vánoce, lidi!